proti jeho 133 strunám mají obsledí kvilu struny jen 4. Dnes jej uslyšíte v mnoha podobách a nebylo nutné zdobit dnes prostor, protože cymbál sám bude tím prostředkem, který maluje nádherné obrazy. A je jen na vás, jestli se necháte okouzlit a jimi pohled odměnit. Co teď nastoupili tady před váma, nejsou jenom výborné cymbalistky a budoucí velké naděje tohle nástroje, ale já jsem zjistil, že oni všechny krásně zpívají. A to mě přimělo k tomu, abych já si tady přihřál svou valašskou polívečku, protože já pocházím z Rožnova pod Radhoštěm. I'm
Bože, nedaj, vyšla ta opera, vyšla ta opera, daj mě.
připravili malý přídavek a tím pádem vlastně na ten přídavek přijdou všichni účastníci dnešního koncertu. Já poprosím orchestraci ještě teda se...